třeba tady zase první borci na Jíbě. Techniku vystoupání. A ještě... Pěkně, pojď, pojď, Honzo! Hezky, Honziku. To byl on. Jo, dobrý. Ani nevěděl jsem, že nechám takhle daleko za sebou. Takže paráda. Teď pojedem do Itálie na 8 dní, tak to cítím ještě líp, že budu jezdit. Jan Reichardt, Lukáš Kobes, Jakub Šulc, nejlepší kadeti. Honza Reichardt dneska potvrdil při prvním českém poháru, že nenosí tento dres nadarmo. Jaký měl, Honzo, ten závod průběh? Můžeš nám to říct? Průběh měl, já si myslím, že úplně stejný jako na mistráku, což jsem si nemyslel, že to bude daleko těžší, ale vypadalo to jako minulý rok. Ty jsi startoval nějaký čtvrtý liney, po startu jsi hned vepředu nebyl, jak to bylo? Po startu jsem tam nebyl v začátku, ale furt jsem tam propracovával a byl jsem pak pátý u potoku, takže jsem si říkal, že je dobrý, že už si to dojedu za schodama a budu tam s těma prvníma a uvidí se, co bude dát. Kdo tam byl vepředu? Vepředu byl se mnou Kobes, s tím jsme vlastně odjeli, a Šulc, a zbytek už jsem neviděl vůbec. Máš nový kolo teďka, jel jsi na něm poprvně, nebo byl to první závod na tom kole? Závodil jsem na tom jako přípravný první závod v Rakousku v Langelois a jinak nic. Jsi spokojený? Jsem spokojený, je to všechno podle mě, jak jsem chtěl, takže nic, co mi tam vadí, není. Ty jsi začal spolupráci s Radkem Šimůnkem a s jeho Cycling Talent projektem. Co plánujete? Máte nějaký společný plán s Radkem? No, ještě se to všechno řeší, je to všechno v plánu, protože nejsem tam dlouho. A teď s Šimůnkem jsme v kontaktu a pořád se něco řeší. Jaký máš další plán teďka na sezonu? Budeš pokračovat mezi pohárem a máš nějaké závody? Budu pokračovat, hlavně mám teda pohár, obhajobu mistráku a pak ty silnice, chci tam nadspat co nejvíc silnic. Držíme palce.